Takže dáme páni, vítam vás v ďalšom dielu na hru Zaklinač 1 a pokračujeme. A ideme sem do tohto skladiska. Javed a Magister sú pryč, ale lepší vrabec v hrsti. Poďme. Co si o sobě myslí? Kdo je tohle? Na tom jsme se nedohodli. Uklidni se, to je jenom zaklínač. A jistě víš, že zaklínači jsou bezduší jako golemové. Nemají vlastní vůli, jen rychle a bez protestů plní úkoly. Že mám pravdu, Geralte? Jasně. Vidíš? Nemáš se čeho bát. Ty jsi taky určitě nepřišel sám. Pojďme se radši věnovat obchodu. Nevěřím mu. Slyšel jsem, že je to bezcitný vrah, co zabil víc než tucet našich lidí. Přece se nebudem teď navzájem obviňovat, kdo koho zabil. Co bylo, bylo. Nám jde přece o budoucnost. O tvou budoucnost. Která bude velice nepříjemná, až se Javed dozví, že si ho podvedl. A věř mi, že jestli nezačneš mluvit, tak se to dozví opravdu rychle. Blafuješ, mě jen tak nevyděsíš. Tak to by stačilo. Kde je Javed? Kde jsou tajemství zaklínačů? Koukej to vyklopit, než z tebe udělám žrádlo pro krysy. Vincente, zastav ho, já nic nevím, já jen pomáhal účetnímu Salamandry. Javed už mi nevěří, nevím, kde je ani co má v plánu. A Magister? Taky nevím, někam odjel. Co to meleš? Někam odjel? Slíbil jsi, že když budu mluvit, ochráníš mě. Přísahám na hrob své matky, že nic nevím, zastav ho. Jsi přece strážce pořádku a tohle je vražda. To se jen budeš koukat se založenýma rukama. Ne, jdu pryč. A krom toho máš prsty ve vyvraždění Raimondovy rodiny. Zaklínači, skoncuj to s ním rychle. OK. Čiže. Tak. Výborně. Tak, jeden dole z nich. Druhý dole z nich. Poď. Dobre, výborně, máme to. Mali by sme si vážne promluviť s Vincentem. OK. A najprv samozrejme poberme tieto vecičky, čo sú tu. Krenc. Ó, máme tu Pifsona. Šampiňóna. Tak, tu máme toto. Kam ešte tu to by niečo mohlo byť, neni? OK. Východ, a čo je tu? No to je asi západ, no. Počkaj. Tu všetci? OK, tak idem a preč. Výborne, to by sme mali tento skladík. Tak, teraz máme, že mal by som si promluviť s Vincentem, že jo? Aby si povedať. OK. Tak poďme za Vincentom. A prosím máme sa, čo to malo znamenať. Potom sme mohli za Vivaldim. Pardon. Za Vivaldim. Toho by sme mohli vyspovedať a potom by sme mohli ísť treba až do bažiny už. Idem zle. Musím ísť dať auto. Jasné. Hej. Pardon. Aj mne. Pardon. Vyschlo mi v krku tiež. Tak, kde si Vincente? Mucha. Reklama, jasne. Strážnica. Oho. Ale Vincent už tu není teraz.
Škoda. Tak budu si musím počkat někde na Vincenta. Ale kde? Musíme nájsť asi nejaký ten ohník alebo ohnisko. Kúpec kalica. Ok, zatiaľ teda než asi nájdeme niečo, tak poďme na Vivaldio. Ktorý je tuto. O, čo sa deje? Užovka stromová. Jakého blbce napadlo spojovať svlékaní kúže s medicínou? Neviem. Zdarte, mesky. Malý mahakam. To je Kolkstín? OK. Vivaldi. Nazdar. Cože? Zdravíčko, trpaslíku. Už samotné slovo trpaslík je diskriminace. Jak ti mám říkat? Jsi jako všichni a celý tohle zasraný město. Lidi mají všechno a my nic. Nejsem člověk. A kdo teda jsi? Zaklínač. Mutant. Tak to se omlouvám. Jsem Golan Vivaldi. Můj bratranec Vime Vivaldi jednou zaklínače potkal. Byl prý to nějaký výběrčí daní nebo tak něco. O to vážně? Jsem Geralt. Žádný výběrčí daní. A co tě sem přivádí? Jak jdou obchody? Nechce se mi o tom mluvit. Tvoje volba. Jistě, volba. To je to jediné, co mi zůstalo. Tak to jsi šťastný trpaslík. A co tě sem přivádí? Hledám vůdce jedné organizace. Podezříváš mě, protože jsem trpaslík? Mám několik podezřelých. Nejenom trpaslíky. O co ti jde? Chci, abys věděl, že tě sleduju. Přijď, až přestaneš mluvit nesmysly. Chci si promluvit o salamandře. Proč? Magistrova kauce přišla z tvojí banky. Taková pomluva mě hluboce uráží. Ale... Tuto banku budovali generace Vivaldiů a ty se tu odvažuješ tvrdit, že naše zlato slouží zločincům? Ven! Já ti věřím. Nic než hromadu podezření, musím tedy předpokládat, že jsi nevinný. Prozatím. Právě si odvrhnul rasistické předsudky a uvědomil si pravdu. Tak až zjistíš, kdo za tím stojí, přijď mi to prosím říct. Sám jsem na toho ptáčka zvědavý. OK. Vivaldi, ale chceme si s ním více pokecat. Vivaldi! Dobre, koda, že nemôžeš na kostky. Koda. Ideme preč. Do kelu. Up! Zabiju ťa. Čo má byť? Taký hrach. Hrach. Niekto má problém? Vyzerá to, že nie. Ty ste? Bože, na Čremkovi! Ovie! Čo je toto? Víno? Nechcú! To je Kolkstín, takže poďme za ním. Zničený.
Oh. Ok, takže konjunkce sfér. No, Koxír. Konečně se našel někdo smělý, kdo odpověděl na mou výzvu. A on je to sám zaklínač Geralt. Máme na sebe štěstí. Zase bych potřeboval tvou pomoc. S čím? Závažná záležitost. Objevil jsem něco, co by se mohlo stát milníkem v dalším rozvoji alchymie a souvisí to také s tvojí profesí. Řekni mi víc. Promiň, zamyslel jsem se. A na čím jsi se zamyslel? Měl jsi pro mě nějakou práci. Zaklínači, máš možnost pomoct mi s dokončením mého velkého díla. Na blatech poblíž staré Vizimy je v lese tajemná věž. Tuhle pohádku už jsem slyšel. V horním patře je princezna, ve spodním drak. Díky, nemám zájem. Neskákej mi do řeči, prosím. Podle legendy si věž postavil mocný mák a alchymista. Princezny a draky do toho nepleť. A kde je ta práce pro zaklínače? Mák už dávno zemřel a na věž se zapomnělo. Moc, která v ní byla uvězněna, se stala neovladatelnou a deformuje okolní stvoření. Jinými slovy, rodí se tam nestvůry. Přesně tak. Chtěl bych to zřídlo prozkoumat, zaklínači, a napsat o něm vědeckou zprávu. Jsem si jist, že bych se tím proslavil. Dostal bych se tajemstvím toho mága, která věž skrývala už stovky let. Věž je bohužel zamčená. Zaplatím ti 1000 orénů, když mě dostaneš v pořádku dovnitř. Pěkná sumička. I když mám dojem, že to bude těžší, než se zdá. Uvidím, co se dá dělat. Kdyby to bylo jednoduché, nenajímal bych si na pomoc zaklínače. Navíc za těžké prachy. Vloupat se do laboratoře mocného mága je poměrně složité. Nejdřív potřebujeme podrobné informace o té věži. A kde je mám vzít? V elfských legendách a pověstech starých rodáků z bažin, ale hlavně ve starých knihách, psané zdroje bývají mnohem spolehlivější. Napadá tě něco konkrétního? No, rozhodně budeme potřebovat tajemství bran od Roncenta Alvaro a starý alchymistický traktát Ein Sopf Aur. O jednom výtisku tajemství bran bych věděl. Patří jakémusi trpaslíkovi. Tu druhou knížku napsal nějaký neznámý gnóm. Dávno se někde ztratila a sehnat jí bude těžké. Taky mi můžeš pomoct vyzkoušet můj nejnovější vynález. Krystal propojený se zřídly moci a s mojí pracovnou, který umožňuje teleportaci, čili rozložení tvé podstaty na miliardy drobounkých částeček, které pak cestují časoprostorem. Už má rozbila hlava z něho. To zjednodušili. Mám ho použít u zřídla síly a on mě přenese do tvé laboratoře, správně? Přesně tak. Totiž určitá pravděpodobnost neúspěchu by tu byla, ale ta je zanedbatelná. OK. Jsme jak dvě knížky. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Máš pro mě ten kůlý morek? Ještě ne, ale nebude to trvat dlouho. Pospěš si, prosím, potřebuju je jako přísadu do lektvarů. OK, já ještě něco. Jak se dostanu na blata? Projdeš západní branou a dáš se po hrázi směrem do staré Vizimy. A potom? Měl bys tam najít převozníka, který tě sveze na blata. A je ten přívoz oboustranný? Je. Na blatech je malé přístaviště. Je tam poblíž vesnička cihlářů. Díky. Dobré, zamyslel jsi se. Zbohem. Aj se. Aj počkej, já jsem se ještě meditovat. Do rána. A mohli si rovno aj rozdeliť talenty. Čiže igni alebo art. Zranenie. Dobre. Takže do poledňa. Trebárs.
Může být. Fuj. No. Čiže trpazlík. Hovoril. Kokstein. Co tuhle? S kým má cenu se bavit? Vivaldi ho, ale pochybuju, že by se bavil s někým jako si ty. Proč? Vivaldi se štítí lidí i tohohle města. Věř mi, má k tomu důvod. Mhm. Kovážův dom? Pardon. Veže... Co je toto? Asi nič důležité. Proč tady vlastně hníjeme? No, bo tu hníješ. A jí ti to? V téhle oblasti žijí trpasličí řemeslníci a elfí umělci. Pitomá hra. Ktorej si hovoril Geralt? Tejto? Oh. Co chce? Hledám knihu o věži v bažinách. O magických věžích se píše v Alvarových tajných branách. A o téhle konkrétní věži? Ano, popisuje i její historii. Tak já bych si tu knihu vzal. Ale já ji bohužel nemám. Už celá léta se ji snažím získat od Golana Vivaldiho, ale je to zatraceně tvrdohlavý trpasník. Ježiš, takže Vivaldi má. Ty, třeba ti ji prodá. Víš ještě něco dalšího? Zrovna jsem si vzpomněl ještě na jednu knihu, která pojednává o té věži. Poslouchám. Ein Sop Auri. Gnomský alchymistický traktát. Dost těžko se schání, ale jistý poustevník v bažinách by o něm mohl vědět. Díky za radu. Ok, takže bažina. Svitky, pergamen. Žena kniha určitě u Valdyho, druhá je bažinách. Ok. Zoltán! Zaklínač! Zoltán Čivej ve své vlastní bradaté podobě. Rád tě vidím. Dostal jsi se do města, to je fajn, Geralte. Bo v Vizimě je pro zaklínača práce kopa. A co ty? Jak se to povedlo tobě? Zasratý nelidi si vždycky najdou způsob, ako sa zrádno proplížit do lidských domovů, narušovat pokoj a sypat písek do kol mlýnu a manufaktur. Dost sarkazmu. Zoltane, nepotřebuji s tebou mluvit. Proč mluv? Párkrát už jsem v pokru vyhrál. Tož přijmi gratulace. Už nejsi panic. Teraz už můžeš hrát doopravdy. A povíš mi, kde najdu ty slavné vizimské hráče pokru? Tam, kde najdeš i všechny další nelegální věci. Blízko chlupatého medvěda. Začíná mě to zajímat. A nekoukej, jak tele na nový vrata, když s tebou nikto nebude chtět hrát. Velký zvířata zaujímají jenom profesionálové. A profesionále je... Ten, co vyhrá aspoň 4 profesionální hry. Až se ti to povede, budu tě vítat u každého stolu. Takže musím porazit 4 profesionály. Pohoda. Ok, ale Zoltane, to by bylo ještě všetko. Hledám práci. Monstra ohrožují přístav v bažině. Všetci si stěžují. Třeba by si zaklínače mohli dovolit. S kým si mám promluvit? Dojdi za Livordinem. Je to velká ryba a grošem škrlit nebude. Většinou bývá na hrázi, odkud dohlíží na nakládání a vykládání tovaru. Díky, Zoltane. Už mluv. Víš něco o Vivaldiho bance? Ta teď už patří Vivaldimu akorát podle jména. Jak to? Noví páni. Lidi. To mnohé vysvětluje. Fakt? Zbohem. Ok, to je zatím všetko. No a že tu máme... No to je Vincento. Jak to v tom skladišti šlo po mém odchodu? Rychle. Dobře.
Sice jsem doufal v něco jiného, ale zbavit se pár banditů se vždycky hodí. To je naposled, co jsi mě takhle využil. Nejsem žádný nástroj něčí pomsty. Věř mi, že jsem neměl na vybranou. Ale máš moje slovo, už se to nestane. Takže teď asi budeš pokračovat ve svém pátrání, co? Nemám na vybranou. Pomoc ti nemůžu, dostal jsem rozkaz a mám svázané ruce. Ale aspoň se ti nebudu plést do cesty. Pokud se cokoliv dozvíš, rád to uslyším. Chci si promluvit o salamandře. Dobře. Někdo jim řekl o mé smlouvě na Kuroliška. Co ti myslíš? Vsadím se, že magistr. Nemám čas. Konec rozhovoru. Pustil jsem magistra z vězení. Zaplatili za něj. Takový je zákon. Rozumím. Sice nemám žádné důkazy, ale už se mi nezdáš tak podezřelý. Vida, najednou obracíš. Tak to dopadá, když se amatéři pletou do vážných věcí. Stav se tu, jestli narazíš na nějaké opravdové stopy. Dám ti pár dobrých rad. Takže, jdeme za Vivaldim. Získat tu knihu hlavně. Jasné. Takže můžeme povedat, že je nevinný, plus získáme možná i knížku. Byliny a koření. Počkej, jdem zle? Ojo, išel jsem zle, doslova. Čau. Kdo mě neměl, nikdy nepoznal pravou rozkoš. Oh. Ven, nebo zavolám šéfa. 320. Dobrá, to je dobrá, ona drahá štětka. Geralte? Co se děje? Vězníme ho za spolupráci s povstalci. Na bojovníka Skojatel tady nevypadá. Jeho synovec byl v oddíle, který řád zajal. Byl to ten samý oddíl, který u Vizimy pobíjel vesničany. Ne, to musí být nějaká mýlka. Můj synovec je mladý a hloupý, ale není žádný vrah. Byl. Už jsme ho pověsili. A před smrtí se přiznal, že se s tebou spojil. Jsem rád, že jsme je chytili, než se dostali k těm zbraním. Haren byl opravdický patriot. Za cenu vlastního života je nalákal do pasti. Seber si své věci, Vivaldi. Až budeš hnít v cele, budeš mít dost času na přemýšlení. Nechtěl jsem se mezi Havekáře a Skojatel vůbec míchat. Ti blázni mi nedali na výběr. Haren se tak bál pomsty Veverek, že zradil celou jednotku. Nejspíš myslel, že ho to zachrání. Havrani a vrány se nažerou masa nelidí. Jediným vítězem v tomhle sporu jsou ptáci. Někdo určitě bojovníky za svobodu pomstí. Někdo jistě využije jejich smrti a postará se o spravedlivou odplatu. A mrkožrouti budou tlustí a přežraní. Havrani a vrány. Jdem zpět. Pozrime se, že tu náhodou nemá tu knihu, ne? O, to je zamknuté. Ale ho teraz prevážajú do väzenia, nie? Čiže tým pádom by mal byť vo väzení. Tam navieš. Jasné. Vyzerá to, že tam musíme ísť, no. Ach ja, Vivaldi, Vivaldi. No.
Ztrácím čas. Karanténa potrvá, dokud mor nepřejde. Jo, nemáme prostě vždycky štěstí. Cože? Vězeně? Šemku. Tu máš, ber si. Dobrým fistechem nikdy... Já jsem to věděl. Mohl bych si promluvit s Vivaldim? Ani náhodou. Zavřeli ho za styky se Skojatel, politický vězeň. Do toho se nepleť. Ale no tak. Je to jenom starý trpajzlík. Cože se ho tak zastáváš? Něco bych po něm chtěl. No co? Mně to může být jedno. Sloj za něj 200 kauce, my ho pustíme a můžeš s ním řešit, co jen budeš chtít. Tady jsou peníze. Okej, Haldy. A co? Nemáš náhodou kopii tajných bran? Mám ji ve zbytku své sbírky. Dám ti ji, jestli chceš. Kolik? Vytáhnul si mě z vězení. Ber to jako poděkování. Okay. Zjistil jsem, kdo podporoval Hazara Javeda. Zajímavé. Odpusť, že jsem tě podezříval. Vím, že jsi nad svou bankou ztratil kontrolu. Těší mě, že dokážeš být k trpaslíkovi upřímný. S tím nemám problém. Mám tu o Javedovi pár informací, snad by se ti mohly hodit. I malé drobnosti mohou mít velký význam. Našel jsem jeho jméno ve starých dokumentech. Platil přes mou banku školné za Akademii čarodějů v Ban-Ardu. Vyhodili ho, když se začal zajímat o temnou magii. Pak platby najednou ustaly. Máš co dělat s odpadlíkem a ten pacholek je určitě dost nebezpečný. OK. Pověz mi něco o tom člověku, kterému jste zabavili zaklínačský meč. O Talarovi? Znáš to. Nějak si člověk vydělávat musí. Máme tady takovou dohodu, takže než jsme pustili magistra, bavil se Talar na dvoře s Vincentem. Ještě než jsem šel do stoky, tak se mi zdá, že to nebyla náhoda. Kde bych našel toho Talara? Označím ti to na mapě, ale nezabíjej ho, ano? Máme s ním dohodu. Tak s Bohem. OK. Takže ukladá se. Super. Tak čo s tým Talarom? Jasné. Viac dôkazov. Musím sa... Jasné. Krisa. Strašidelný dom? A kde je? Oh. Sme šli tam? Akože mohli by sme. Ešte to stíhame. Na pohodu. Na. 1000 bod, jasné, to nič. Chudá žena. Detektivou dom. Je toto? Oh no! Okay.
Jeď, je ten dole. Dobré. Yes! Je to tam! Yes! Dobre, máme srdelný dom hotový. Tak, nepadlo z nich niečo? OK, ektoplazma. A dole čo? Počkaj, si to ešte savenem. Nedám, no. To je jasné. Preto som to uložil, pretože som to musel vyskúšať, čo tam je dole. Dobre, takže vykašľme sa na to teraz. Tých gravejrov. Pôjdeme späť do krčmičky. Za Kolemanom, asi. Čo tam je? Chudá žena. Carmen. Ok, poďme do tej krčmy. Odovzdáme to ešte. Možno nájdeme niekoho ešte na poker. Nie, to je ešte. Tu je len beranina zatiaľ. Zjevně máš s utíkáním z cirkusu bohaté zkušenosti. Správný chlap, nic si nenechá líbit. Co bys potřeboval? Neviděl jsi Kolemana? Sotva něco vykšeftoval, hned se vypařil, co? Tak nějak. Máš kliku. Většinou jeho obchodní partnery potká nějaký malér. Víš, kde ho mohu najít? Večer přebírá zboží na hrázi. Ale když po tobě bude něco chtít, zkus nejdřív zjistit, k čemu mu to bude dobrý. Dobře. Odměníme tě za všechno, co vypátráš. O co jde v těch sázkách? Zábava pro obyčejný lidi, znáš to. Dva tvrdí maníci si dají potlamě a sázíme se, kdo vyhraje. A ti dva tvrdí maníci z toho mají co? Prachy. Diváci se pobaví, hoši se odreagujou a když to náhodou někdo nerozdejká, tak se aspoň čokl dobře nažere. S Bohem. Vážím si lidí, kteří rádi riskujou. Tak, tam dve. Aj hádeme. Pardon. Som trošku zabudnutý. Čo tu máme? 3. Máme tu pár, OK. To nič nie, ale. Má trojicu, čože blbé. Čiže vyhodíme tieto 3 kocky. Máme trojicu a pár. Yes! Dobre. Jeden, dva, tri. Tu máme pár. Dobre. Tak. Máme trojicu. OK. Ako tak. Yes! Je to ani Koleman, to je hrdlo žes. Svědím jako... Bože! Ten tupec sotva zná, aby... G,
Geralt, to už je let. Když Zoltán tvrdil, že se zvrátil, ani se mu nevěřil. To jsem já, Munro. Vyvrženci, válka, pamatuješ? Spolu se Zoltánem jsme jim pomáhali. Jak jde život? Nemůžu si stěžovat. Mám pěknou, klidnou prácu jako vyhazovač. To je klidné. Hosté si to stejně vyřizují mezi sebou. Je to dobrá knajpa. Znáš to, ani ptáci neserou do vlastného hnízda. Mm-hmm. Máte tu kostky? Možná. Sám občas hrávám tak nějak profesionálovnějc. Zahrajem si? Tož jasně. Uvidíme, jestli je pravda, co se o tobě říká. To sám nehovorím. Až budeš chtít. Třeba hned. Pome. A jdeme. Taky pár. Má trojicu. Ok, zase prd. Teraz vyhrá kolo, no. Dobre, nevadí. Chváš, že vyhráme teraz my. 1, 2. Ja nemám nič, to je to. Ok. No, tak nič. Dám ešte jeden pokus. Nemá to. Dobre, že máme pár. OK. To by sa dalo. No má trojicu samozrejme, klasika. No. Dobre, máme... Dve dvojice, výborné. No, má viac, no. Trojica. Ale má trojicu, to si... Má trojicu a pár, to si robí srandu, má full health. Okej, výborné. Máme dvojicu. Čo sa dá? Dá dvojicu pár. Pardon. Tak, výborné. Máme trojicu. O, máš tvoricu. Nevadí, dáme páni. Ale viete čo? Ja to tu na dneska ukončujem. Takže pokiaľ sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite dať like. Pokiaľ sa môj koment páči, nezabudnite dať odber. Veľa odberu zvonček, aby vám neušlo žiadne ďalšie video. No a za zdieľanie najviac pomôže. Majte zatiaľ a adios amigos.